organizátor, a tomu se přišli paní Teo, který se chystá předvést choreografii Eurobos. Takovou disciplínou zavřeno a žáci užijete stejně jako my tady, pojďme přivítat, pojďme ještě jednou tohle show Stream of Dance. To přijde. rekvizity a potom se vrací zpátky, protože nás rovnou bude čekat dánkování poroty, takže odnášíme rekvizity a pak se vracíme. Odnášíme rekvizity, potom se vracíme velmi opatrně, koukáme kam jdeme, velmi opatrně, kam odvážíme, ať o nic nezavedíme, nic nespoříme. Pomalu v klidu máme čas, koukáme kam jdeme.
No a zpátky se teď vrací také AT Studio Domino a Dancers for You, všechny tři týmy, které jsme viděli teď před porotou. Jeden tým vlevo, jeden uprostřed, jeden vpravo. Podíváme se, jak se porotě dneska tyhle tři choreografie líbily a která choreografie dneska dostane nejlepší známky. Jeden tým vlevo, jeden uprostřed, jeden vpravo. A tři týmy, který se teď podíváme, jak se porotě líbily. Pokud se líbily, vám pojďte to dát ještě jednou. Ne, takhle vypadal Great Freestyle! Tři choreografie, po kterých nás za malou chvíli čeká jedna z lidovek, jedna z dance freestyle, který uzavřou tuhle část, po které začneme vyhlašovat výsledky dětské věkové kategorie. No a nás zajímá samozřejmě, kdo si dneska odnese nejlepší známky. Podívej, takhle se čeká na známkování. Je tady někdo, kdo by chtěl samý jedničky? Zvědavě, jestli dneska pro někdo dostane. Začínáme choreografii of Dancers for You. Look behind the mirror. Známkujeme teď. 1, 2, 2, 2, 2. Tleskáme, pojď, zatleskáme. A to je Studio Domino, The Lion King, známkujeme teď. 3, 3, 3, 3, 3. Opět tleskáme. Známky pro Stream of Dance, prosíme teď. Loučíme se s nimi, odcházíme, máváme, odcházíme. Já samozřejmě si těším, až to spočítíme navíc ještě. Jak jinak než medailema, na to se těšíme. Samozřejmě se těšíme na to, až je rozdáme za malou chvíli všem, který dnes vystupovali v dětské věkové kategorii. Bude to velmi brzy budeme rozdávat další medaile. Tak se